Co všechno bude úkolem ombudsmana, školského ombudsmana? Tak možná by stálo za to vůbec původ té myšlenky a jak to vzniklo říci a chce popsat. Bylo to z toho důvodu, že mi končí dnes a denně celá řada stížností, které v podstatě již neumíme vyřešit v tom současném systému. Ani Česká školní inspekce, která třeba případ uzavřela a neustále ten problém trvá, tak jsem chtěl se tomu více věnovat, vzhledem tomu, že kapacita ministra není natolik časově umožňující, abychom řešili každý tento konkrétní případ, tak mě napadlo zřídit pozici školního ombudsmana, který by právě řešil problémy jak ze strany například ředitelů, učitelů, rodičů, žáků, tak aby byl takovým mediátorem i mezi jednotlivými stranami a aby byl schopen jim na pomoci. Není to spíš uznání toho, že Česká školní inspekce nefunguje tak, jak má? Nebylo by, řekněme, praktičtější pracovat na tom, aby fungovala lépe? Ne, Česká školní inspekce funguje velmi dobře s tím, že ještě do budoucna si myslím, že bude pracovat ještě lépe, protože má být více metodickým orgánem. A tady jsou problémy, které ani Česká školní inspekce řešit nemůže. A proto vznik školního ombudsmana by měl právě tyto problémy řešit. Mimochodem, vzniklo to také z toho důvodu, že jsem v minulosti fungoval a působil jako pacientský ombudsman a také při té práci jsem zjistil, že státní správa není schopna postihnout veškeré problémy, které se v té oblasti pohybují. A tak je to i s českým školstvím. Buďte konkrétní. Jeden konkrétní případ, který školská inspekce odložila, musela odložit a stále ho vidíte jako problém a bude to problém pro ombudsmana. Tak byly tam dva problémy, které mi k tomu vedly. Jeden byl problém, který řešil šikanu žáka. Ta šikana byla natolik skrytá, že žádný orgán nebyl schopen to rozklíčovat a stále jsme měli jednu a tu samou stížnost. A proto tento školní ombudsman by právě na základě jednání zjistil, jestli ta stížnost je opodstatněná nebo ne. A druhý případ, kdy tam byla šikana, respektive bossing ze strany ředitele školy. A to samozřejmě Česká školní inspekce také velmi těžko posuzuje. Ve chvíli, kdy tam přijde, nic takového se neděje. A proto tento školní ombudsman by řešil tuto problematiku kontinuálně. Ano, sám Eduard Zeman, který se má stát prvním školským ombudsmanem, říká, že nebude moc dělat nic jiného, než sbírat podněty a předávat je k řešení. No, tak ano. Čemu pomůže? Neskončí všechno tak, že něco zjistí a všechno přesto skončí ad acta uloženo v papírech? Neskončí z jednoho prostého důvodu, bude přímo podřízen ministrovi a já bych rozdělil ty problémy do dvou kategorií. Jedna kategorie je specifický problém, který se neopakuje, takže tam by to bylo vyřešeno na úrovni ministra. A druhá kategorie, kdy by to byl případ, kdy zjistíme, že například tam nefunguje něco v systému a to by samozřejmě pak bylo prvním podnětem k tomu, abychom udělali systémovou změnu, například novelou zákoně.